Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, u dalšího speciálního videa, protože dneska, jak už jste podle názvu a podle náhledovky poznali, tak dneska budeme dělat song Stop, Stop, Stop. No lidi, a to se úplně nepovedlo. Song to není, tak snad se nezlobíte nebo nejste zklamaný, ale myslím si, že si to užijete víc bez toho mýho hlasu. Ale dělal jsem, co jsem mohl, aby to ten song byl, aby tam padly nějaký slova, ale tak snad si to užijete takhle víc. Tak to jsem chtěl jenom dodat, tak snad nejste zklamaný, no. A užijete si to i bez toho mýho hlasu. Tak jo, to je všechno a zatím se mějte a užívejte tohleto vynikající video. A říkáte si proč, jak mě to napadlo? No, tak trochu mě k tomu vyzval můj kolega, můj kamarád Jenda, který natočil právě video, kde dělá hudbu a já vám to dám dolů do popisku to video, protože si myslím, že stojí za to ho zkouknout a případně určitě můžete dát like, protože určitě ho to podpoří. A tady taky samozřejmě můžete dát like, to je jasný. Ale tak já jsem samozřejmě výzvu přijal. A jo, natáčím teď tohleto video, takže pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrýho a jo, užívejte tohleto dnešní videjko. Jdeme na to.
No a jsme u konce. Dejte like, dejte odběr a tady to je.